a dost. Koupím si počítač. Jen co mi odsud někdo pustí. Aha. Jsem to ale tupec. Vezmu si třeba tenhle. Vy potřebujete těžítko? Jestli si koupíte tenhle, tak získáte akorát drahý těžítko. No, těžítko by se hodilo, ale já potřebuju spíš počítač. Co třeba tenhle? To je 3 měsíce starý typ. Ten by si koupil jen trouba. Snad nejste trouba, pane. Kraj pambu. To jsem rád, jinak bych vás totiž vyprovodil ven. Potřebuju přijímat jen e-maily. Tak na to budete potřebovat nejnovější typ. Na tomhle počítači si kosmonauti počítají daně. Já býval kosmonaut. Bez pochyby. $5,000? Máte 10 vteřin na rozmyšlenou, pane. Tohle je nejlepší počítač na světě. Samozřejmě, stačí, když zastavíte svůj dům. Splácíte svou 5. hypotéku. Čau, Lízo, koukni na můj nový počítač. Tati, neměl bys ho takhle ničit? Správně, je to poslední typ. Blbej výmol. Neboj se, hlavičko, teď za nás bude myslet počítač. Davida, perfektní. A teď? Počítači, zabij Flandrese. Nevolal mě někdo? Zvonilo mi v uších. Dobrý, a teď to dodělej. Ty máš práci, tak zatím, kompjutristo. Pětáců zašmej, co nezvládne tak jednoduchý úkol. Tati, já ti ten počítač s provozním, běžte si s Bartem hrát na zahradu. Baba. Tak můžeš začít. Vypsala jsem jen základní příkazy, aby to pochopil úplně každý. Umře? Okamžitě proto dojde.